Tak aha, tak hrajete divadlo? Ne. Jenom tak amatérsky. Aha, tak to bylo. Nejradši hrajeme takhle právě v reálu. Jak, jo? A odkud se až? Z Čech? Až z Libereckého kraje. Jo. Tak tam já jsem strávil mládí. Jo. V Liberci, já jsem byl na vojně. Přímo v Liberci. No, v Liberci, přímo na letišti. A jestli znáte Liberec? Děkuju vám. Tam na tom letišti, tam jsem budoval průzkumnickou školu. Já jsem byl průzkum. Jo. Tak na tom letišti, tak mám na to krásné vzpomínky, ale to už je. No a pak jsem ještě tam zajišťoval československou měnu 1. června 1953, co nás nejvíc okradli. Rozumíte? Jako, to nerozumím. Jo, to jsou všechny peníze, co jste měli uspořené a doma, tak se, jo. A já jako na vojně, my nám slibovali, co máme uspořené, že nám něco dají. A pak nám nic nedali. Já šel za 3 měsíce z vojny jako domů. No, tak jsem to zajišťoval. V Košichy se dělají v Trutnově. Nebo v Turnově? No, blíž je Turnov, Liberce. Tak, ale no, ale tam někde ještě bylo, je Trutnov a Turnov. Tak tam v tom druhém, tak tam jsme dělali. Welcome to the black hole. Tam přišli odpoledne, tak jsem jich doprovodil a vrátil jsem se zpět a pak jsem tam se zdržel jako, a jeli jsme 8 hodin a poslední. No a měl jsem to štěstí, že jsem spál na tom Novém Ještědu, protože tady byl nějaký pan Dechman, který stavěl ten hotel, to bylo americké letecké společnosti na nábřeží Intercontinental. Taky pan Hofmann, vynikající, to byl jeden nejlepší hotelierů, jakého jsem poznal. Jinak já jsem tady bydlíte jenom 56 let a dělal jsem u Matě reklamu a modu, takže já jsem měl jako, měl jsem asi tak 35 takových děvčat jako varáče. Jinak jsem původně vyučen, jeděl jsem na Kuvatě celý život. A osobně se s ním znám. Ale my jsme se o tom učili akorát. Prosím? No, jsme se o tom učili, protože studujeme umění. No jo, ano. Takže jsme se učili o Zlínu a o Baťu. Jinak děláte do filmu nebo do divadla. Taky no. No, tam jsem měl ještě potom jedného kamaráda. On byl výtvarník v Libereckém divadle a ona byla herečka. A on byl zrovna z vesnice tady v Surodách z Buchlovic. Jinak tam jsem místní, bydlím tady. Takže jsem se do toho divadla jsem chodil a tam je překrásná radnice, taková jako je možná ve Vídni. V Buchlovici? Ne, myslím v tom Liberci. To jo. Krásná. A dole ještě byl sklep, je to tam ještě restaurace. Prosím? To nevím. Dole, tam jako byla krásná jako restaurace. A jinak jsem sloužil 12 měsíců, pak jsem tam mohl do spát, jak udělat tu školu, ale já jsem si vzal na to 15 vojáků a pak jsem tam, mě tam líbilo. No a tam byli hodně mladí lidi a museli jít na dvojáky, protože ty děvčata po válce, tam nebyli žádní chlapi. Tak aby oni dělali v těch textilkách, tak museli tančit a tenkrát, rozumíte, že se tančilo moderně, tak to se potíralo. A když šli vojáci, tak tam byli děvčata, ne?
No. Tak tam mám na ten Liberec, mám velmi dobré vzpomínky. No tak do toho divadla jsme měli permanentku a jako vojáci dříve všude i v Praze spolupracovali s městem. Třeba když jsem byl v Praze, tak tam jsem narukoval na náměstí republiky, tak jsme třeba 3 dny a 3 noci jsem nespal, odklízeli sníh. A pak zase vám napadlo 10 cm sníh a zase dala vláda. To jsme dělali my vojáci. Nedej Bože, aby přišla taková pohroma, jak byla ta zátopy, tak to nemá to kdo řešit, protože vojáci vás tam poslali, jste museli jít, jo, rozumíte? Jo, jasný, riskovat příkazem, riskovat zdravím. Protože... Teď už to je podnik, že? A teď je to, rozumíte, to je něco, sama to, tak tam mám na to Liberecko, protože je krásná, přitom je trošku Cichravo. Já jsem potom, abych tam mohl jet, tak 2 roky jsem vymyslel, jsem tam zadarmo jezdil za autem vždycky, abych tam za těma přátelama dojel, jsem bral tam takové odpadové, se jmenoval tyčové sklo. Z toho se dělali gorálky. A já to na dekoraci, rozumíte? Já jsem to tam, tatínek, jsem rodák od Buchlova, hrad Buchlov, jestli byli jste tam. Tam jsem nebyl. No, tak tam až příště přijedete, tak a Velehrad, taky jste nebyli. Taky ne. Máte auto? Máme tady auto, no. A když jedete na Brno, tak si jděte půl dne a zastavte se tam, aspoň podívat parku. Na Velehrad. No na Velehrad, tam je teď... My pojedeme spíš jakoby na Zlín a pak pojedeme jakoby na Moravský Krumlov. Na Moravský Krumlov, takhle nahoru. Na Moravskou Třebovu? Ne, Krumlov. Já na Moravskou. A pak je Moravská Třebová. Já vím, ale to je tady, má je to 40, já nevím, jak časově jste tu, jak týden jste tu viděli. Jsme tady teď 3. den. No. Ale přemýšlíme, že bychom ještě někde přespali dneska. Jako... Buď po cestě, nebo tady, aby jsme ještě něco stihli, protože jsme se měli takovou štreku.